Ve středu 1. října bude ve Kbelské knihovně slavnostně zahájena výstava fotek a trofejí Heleny Kratochvílové. Návštěvníci se také dozví něco o paradrezuře, kterou paní Kratochvílová jezdí, a o jejich léčebných účincích. Právě paradrezura a hyporehabilitace byly tématem našeho rozhovoru s úspěšnou závodnicí. Paní Kratochvílová, my jsme se sešli z toho důvodu, protože vy máte hodně blízko ke koníkům, jestli se nepletu. Nepletete. A děláte paradrezuru. A ještě než vysvětlíme, co to paradrezura je, tak mě by hrozně zajímalo, jak jste se k tomu vůbec dostala. No, já jsem se k tomu dostala, když jsem v roce 1999 přes noc onemocněla, dost závažně, jako neurologické onemocnění, které mě poslalo rovnou do invalidního důchodu. A protože jsem kdysi v dětství jezdila a teď jsem hledala prostě nějakou oporu, jako co mi pomůže, jak se s tím onemocněním mám najednou vyrovnat. A zjistila jsem, že existuje hyporehabilitace, promiňte, což je v podstatě léčba koněm. Začíná to, protože nevíte, jak jste na tom, že jo, fyzicky, tak začíná to hyporehabilitací, to znamená, že vás na toho koně posadí z rampy, toho koně vedou, vás hlídají z obou stran, abyste náhodou nespadl. A začíná se chodit, jako já jsem začínala konkrétně v Bohnicích, v Bohnické léčebně, kde se provádí mezi těmi areály, tam prostě různě jako mezi stromy. A ten kůň vám nahrazuje nohy, víceméně. Takže můžou i třeba nechodící nebo těžce postižené děti, kdy ten kůň vám vlastně, protože jde v podstatě jakoby, když jdete sám, tak vám nahrazuje nohy a rozhýbává vám svaly, o kterých ani nevíte, že je máte. Paradrezura je v podstatě součástí hyporehabilitace. Paradrezura je jednou ze součástí hyporehabilitace. V čem spočívá? No, spočívá v tom, že když vlastně jste schopen si toho koně pak už vést sám, že nemusíte, aby vám ho někdo vedl a někdo vás musel hlídat po stranách, abyste nespadl. Začíná se na dece. Začíná se na dece i kvůli tomu teplu toho zvířete, protože ten kůň je teplejší než vy a vlastně vám prohřeje třeba i já, nevím, močový cesty, když to takhle řeknu. Jo? Takže i tam i to se dá používat, to teplo se využívá. No a když zjistíte, že vlastně já jsem jezdila, takže když jsem zjistila, že to půjde, že si toho koně budu moc ovládat sama, tak jsem přešla do klubu Kvítek, který se věnuje paradrezuře, hlavně teda sportu postižených. Vlastně moje trenérka má přímo kvalifikaci jako trenér jezdectví handicapovaných. A začala jsem závodit. Vy jste zmínila klub Kvítek. To je mimo jiné jedna z organizací, která je vlastně částečně i jakoby sponzorovaná nebo dotovaná, jestli tam ani tolik nesejde na tom termínu. Každopádně dostává nějaké peníze od naší městské části na moji závodní činnost v podstatě. Takže jako poděkování jsem uspořádala vlastně výstavu mých jezdeckých trofejí a fotek ze závodu tady v místní Kbelské knihovně. To je právě jeden z důvodů, proč jsme se sešli právě tady v knihovně. Protože vlastně ve středu nás čeká vernisáž, co tam vlastně teda návštěvníci budou moc vidět. Můžete klidně naše diváky pozvat? No, můžu pozvat, protože budou vidět jednak trofeje, fotografie ze závodu, přečtou si, co je to hyporehabilitace a co je to paradrezura. Pokud se tam to vejde na ty nástěnky, tak tam i uvidí, jak vypadá vlastně obdélník a jak vypadá hodnocení toho závodu. No a vlastně i pentle, nejenom teda trofeje, ale i pentle, které se dostávají z každého závodu. Klub Kvítek, který vlastně, vy ho vedete, nebo vy jste... Ne, ten vede moje trenérka, vlastně předsedkyně našeho klubu Jana Zenklová, taky tady bude na fotografii, snad se dostaví i osobně, doufám. Sídlíme v Ondřejově. A v podstatě Jana to dělá už přes 20 let, ještě s Andreou, u které máme na zahradě vlastně boxy. Ta je cvičitelka jezdectví pro handicapovaných, Jana je trenérka. No a závodníka máme momentálně jednoho, protože já teď nezávodím už. Zatím teda, protože po loňském pádu na mistrovství republiky zatím nejezdím. Tak tam máme jednoho postiženého dospělého. Jak moc je vůbec rehabilitace celkově nebo paradrezura, teď teda mám na mysli vůbec nějakou spolupráci koně jako zvířete a člověka handicapovaného, jak moc je podle vás důležitá? Protože já, co jsem si o tom zjišťoval, tak jsem zjistil, že opravdu některým lidem to hodně může pomoci. No, některým lidem to hodně pomůže, ale jako nemůže to dělat každý kůň. Jo, musí ten kůň v podstatě být zdravý a mít v pořádku krok, jako nemůžou říct, že nám dají 20-letýho šmajdavýho koně a to na paradrezury stačí, to právě je strašný omyl tohle, jo. To musí být starší 6 let, zase, aby už něco uměla, aby teda se na něj dalo spolehnout, aby ho s váma rovnou nebouchnul vozem. Já předpokládám, já teda s koněm moc zkušeností nemám, ale párkrát jsem na něm seděl. A když je hodně klidný, tak teda aspoň chvilku dělá to, co chci. Ale ne, jako to vám musí dělat celou tu dobu toho závodu, to, co chcete, nebo tak, toho tréninku. Já jsem se chtěl zeptat hlavně na to, že u ovládání koně jsou strašně důležité nohy. No a když vám ty nohy neposlouchají, tak právě ho potom pobízíte těma tušírkama. Mm-hmm. Takže v podstatě člověk, který má, nebo v podstatě třeba neovládá nohy vůbec, může dělat můžete i bez nohou. To jako jsou na mistrovství světa, jsou vidět prostě naprostý unikáty, který by vás v životě nenapadly. Jo, nám sem přijel z Německa kluk, který měl, zřejmě teda myslím, že mu je ujel vlak ty nohy. Měl podkolní amputace a jednu ruku pryč, takže měl jednu ruku a přijel si s tím koněm sám. Sám si všechno udělal, sám si celý závod odjezdil, přebral ceny a zase odjel zpátky s tím přívěsem si sám do Německa. To je neuvěřitelné. Jo, takže prostě tam není prakticky žádné omezení. Pokud vám to lékař dovolí a prostě jste schopen toho koně ovládat, dokonce taky bez rukou drží otěž v zubech. Paní Kratochvílová, já moc děkuji za rozhovor, že jste si na nás udělala čas a budeme se teda těšit na vaší vernisáž, která bude na středu 1. října na 5:30. Přesně tak. Moc vám děkuji. Já vám taky.